A tým fotbalového klubu FC Viktoria Mariánské Lázně postoupil po loňském třetím místě v krajském přeboru do divize. Podzimní část se nováčkům v soutěži povedla nad očekávání dobře. Ten podzim se nám víceméně si myslíme povedl. Skončili jsme sedmí nějaký s 22 bodama, což si myslím, že bylo tak, že bylo víc, než jsme si mohli přát na jedné straně. Na druhé straně zase ten závěr jsme měli takový, že se nám to povedlo. Tak zatím je to, bych řekl, na to čekávání. Sedmý místo hrajeme, tak jako tak hrajeme o sestup, ale sedmý místo po podzimní části je víc než dobrý a chce na to teď navázat na jaře. Vidíte sami, že začíná se drobě dařit a já jsem nadmíru spokojený teda teď. První domácí zápas jarní části proběhl v sobotu 18. března, kdy FC Viktoria Mariánské Lázně přivítala plzeňské SK Senko Doubravka. Dneska to bylo bojovný, první půle spíš bez šancí, my jsme se málo tlačili do brány, soupeř neměl taky nic, takže to bylo spíš takový bojovný jenom ve středu hřiště. Druhá půle nám vyšel začátek druhé půle, když jsme na ně vlítli, byl z toho vlastně první gól. Tak ten první gól nás moc neuklidnil. My jsme do toho gólu si myslím hráli dobře, to bylo takový vyrovnaný, nebylo tam moc šancí, ale tím gólem se to jakoby trošku rozproudilo to utkání a my paradoxně po tom gólu, myslím, aby jsme se cítili líp a měli sebevědomí, tak jsme trošku bránili, udělali jsme tam dvě chyby, tam by bylo asi mrzutý, kdyby nás soupeř potrestal. No a potom jsme to vyrovnalo a vypadalo to, že už se to tak dohraje a nám se povedlo potom to pojistit, takže samozřejmě to už bylo navíc a jsme spokojení. Zápas tedy skončil úspěšně 2-0 pro domácí. Na této výhře se podílely i nové posily, které v průběhu zimy do týmu přišly. Dneska ty kluci zrovna co přišli, podali dobrý výkon, podali všichni, ale ty prostě zapadli do toho mužstva, jak Zdeněk Štěpán vlastně, který dal první gol, Kuhajda z levé strany skáral, mu na něj nahrál a ještě vlastně přišel Martin Burší, který je zraněný z zápasu z Jankova, takže ten dneska byl jenom na lavičce, ale jo, říkám, to už těch 15-16 hráčů, ten kádr máme takový si myslím stabilizovaný, kvalitní, konkurenceschopný a věříme, že to bude vidět. Zapadli výborně, všech vlastně 5 lidí, co teďko přišlo, tak zapadlo jak na hřišti, tak i v kabině výborně, takže tam je všechno v pohodě. Úspěchy však neslaví pouze A tým, daří se celému klubu ve všech věkových kategoriích. No, tak co se týče klubu, tak žáků máme, 150 žáků máme, od přípravek až po dorost, všichni hrajou krajský přebor a vlastně mladší, starší jsou po podzimu na prvním a druhém místě. Dorost je na tom hůř, protože odešli nám na školu a to, takže teď jsme to dali drobě dokupy, takže ten dorost by se měl zvednout teďkon, ale po podzimu je na 7. místě. A ty maličký a levové, co hrajou, to jsou děti ročník 2009, 2010, tak ty hrajou mimo soutěž, ale už jsou zapojení taky. Příští domácí zápas muži odehrají 1. dubna od 15 hodin. Máme doma Dobříš, což je ambiciozní mužstvo. Hrajou tohle je tam vlastně Filip Dort, bývalý ligový hráč, ještě ze Příbrami někdo a v útoku ten Mariška taky nebezpečný, takže určitě zase čeká další těžké utkání, ale říkám, diváky bych pozval a já věřím, že jim nabídneme podobnou podívanou jako dneska. Myslím si, že hrajeme pěkný fotbal pro diváky a budeme jenom rádi, když jich hodně přijde.